Tak, tady jsem vám chtěla ukázat, když jsem použila ten mravenčí bufet, tak tohle jsou všechno mrtvolky mravenců, který oni vytáhli ven z toho svého mraveniště, ale bohužel, nevím, jestli si můžete všimnout, ještě tady jich dost žije. Všude, jsou všude. No a tady o kousek dál jsou vlastně vajíčka mrtvá, tak je vynesli, tady je vlastně jedna komůrka nebo chodbička, druhá, třetí, to jsou samé dírky a samá vajíčka mravenců. Takže ono to, ty mravenčí bufety měly nějakou účinnost, ale pořád vidím všude plno mravenců, tak uvidíme, jak dlouho to ještě bude s nima. Na jak dlouho. Tak, tady jsem dala jeden ten mravenčí bufet, tak on je vypitý. Nevím teda, jestli se vypařili, jestli ho opravdu vypili, ale na stromě zatím vidím jen jednoho mravence, takže to asi nějaký úspěch mělo. Aha, ne, tak mravenci se tady přestěhovali, nevím, jestli jsou vidět. Přestěhovali se zde. Takže uvidím, no, budu muset to ještě doplnit a přestavět na jiné místo. Tak, kromě toho, že tu mám binec, tak tady je ten mravenčí bufet, to máte v krabičce a dostanete k tomu takové dvě dozičky, ale já už mám jednu pod stromem a jednu tady připravenou, tak já ten mravenčí bufet otevřu. Je to vlastně modrá tekutina. Aha, tak už tam skoro nic nemám. A dám to ještě po ten strom, ať ty mšice a všechno, ať to všechno pochcípá. A hlavně, aby ty mravenci už umřeli. Tak, to je asi všecko. Víc už toho nemám, takže já budu muset koupit ty lahvičky. Naštěstí mám zahradnictví naproti, takže super. Zaklapnu a jdu ke stromu. Doufám, tam mám tolik, letos je tolik mšic a mravenců, že nebude žádná úroda. Z toho největší strach, nechci dělat nějaké postřiky, které jsou na bázi úplné chemie, že totálních ne herbicidů, ale to dám tady, doufám, že to pomůže, když tady tenhle je už prázdný, no. Aha, tady už zase lítají mravenci. No, tak snad nám to pomůže. Bylo by to super, aby už nebylo tolik myšic.